Zdravstvujte ľudia, zdraví vás Tomík.cz a vítám vás u dalšího dílu ze série Agrarian Skies. No, tak takhle nějak by to vypadalo, kdybych neříkal to mé Agrarian Skies. Hodně jste, nebo někteří z vás si na to stěžovali, proč to vyslovuju takhle. A vyslovuju to tak prostě proto, že se to tak vyslovovat má. Angličani nevyslovujou znělé R, tak jako třeba naše slovanské jazyky, jako jsme my, Češi, Slováci, kdo to tak ještě má, Rusové určitě. A takhle, takže nevím, nebudu to dělat takhle, ono už stejně těch dílů z téhleté série asi moc nebude, ale i tak. Chtěl jsem vám jenom ukázat, jaké by to bylo absurdní. Takže takhle. No, odposledně jsem udělal takový research. Zjistil jsem, že teda existují i skryté questy. Tímto děkuju Jardovi Papíkovi za to, že mi pomohl najít seznam těch skrytých questů. A jednak to je tenhle ten Open Sasame a ten se odemkne při vykraftění téhleté vlajky. Potom tady jsou nějaké další questy a to, je to prostě zase jenom obyčejné kraftění. Tady žádná záludnost nebyla. Další quest, který tady byl, tak je Tinkerer. A v podstatě ten se mi neodemkl, protože jsem neměl vykraftěný Seared Glass. Tuším, že to byl on. A jakmile jsem ho vykraftil, tak se mi odemkla tahle ta série questů. Tady v podstatě taky nebylo nic až tak záludného. Až na Cracked Seared Bricks. Ty jsem si musel půjčit z té smeltírny. A teď je ten spodek zalitý, ale na spodku jsou ty Cracked Seared Bricks. Takže ty jsem si vykopal, půjčil jsem si je a byl to jenom detekční quest, takže jenom to zdetekovalo, že to mám v inventáři a odevzdalo se mi to. A pak tenhle ten Chiseled Seared Bricks, to je taky taková záludnost, protože nejsou to Seared Bricks, ale vyrábí se to ze Seared Stoneu. To je ten odlitý cobblestone roztopený ve smeltírně a pomocí šizlu se z toho vyrobí ten blok. Zkoušel jsem to právě dělat z toho, přímo ze Seared Bricku, ale z toho jsem dostal maximálně tohleto. Nic dalšího z toho craftit nešlo. Tak jsem zkusil použít Seared Stone a z toho se to povedlo vycraftit. Takže tady máme další quest. Jinak ten za ten Open Blocks, ten jsem už vybral. Můžeme mrknout, jestli nemáme nějaké Riverbaggy. Tak. Ještě jeden tady máme a ten je dobrý a ten je lepší. No tak nic moc, to se kluci moc nepřidali. Tyhle ty lahvičky už nám asi k ničemu nebudou. Tak a co tenhle ten? Fire Resistance. To taky si nejsem nějak jistý, k čemu by se nám to mohlo hodit. No a další z těch secret questů se odemkl tím, že člověk ručně zkompletoval ten 8x komprimovaný cobblestone, což já jsem neudělal, protože jste mohli vidět ve videu, že jsem měl automatický crafting na to nastavený, takže v podstatě se mi to vycraftilo samo a tím pádem se mi to neodemklo. Jinak
Jinak nevím, jestli bych třeba kraftil jenom tak z plezíru v vlaječku, že by se mi náhodně odemknul ten quest. To asi taky ne. No a další quest, který teda se mi tady odemkl, je tenhle ten. Myslel jsem, že největší pain in the ass budou 4 8x komprimované stony, ale to jsem se pletl, protože nejvíc pain in the ass budou tyhle ty magnety. A je to z jednoho prostého důvodu, že jsou strašně moc náročné na materiál. Vyrobení jednoho toho magnetu stojí 512 diamantů, 512 endstoneů a 4x512 nějakých 2048 nether kvarců. Těchhle těch nesmyslů. Takže jsem se pustil zase do pěstování včelek a vyrobil jsem si včelky, které mi produkují diamanty. To jsou tyto. A neprodukují přímo diamanty, produkují, tady to budu mít ve filtru, takovéhle šárdy. Tak omlouvám se za malé přerušení. Ty včelky generují tyhle ty šárdy, kterých když dáte 9 dohromady, tak vám z toho vznikne diamant. No, teď jich tady zrovna 9, jo. Viděli jste, proskočilo to. Tady mám nastavený filtr, který mi tady do téhleté čestky posílá šárdy. Tady mám autopackager, který je dá dohromady. A tady mám pneumatic servo, které vytahuje všechno z téhleté čestky, posílá to znova a pak už to projde až do toho tesseractu a tím pádem do mého MIčka. Tak další druh včelek, který tady mám, jsou tyhle ty kvantum včely, které produkují zase komby, ze kterých se dá získat nether quartz. A na to jsem si tady udělal centrifugy, protože mi to nějak nestíhalo. Pak jsem tam přidal ty diamantové včelky, tak zase tady centrifugy běží nebo leží ladem. Jo, tyhle ty malou kombi z obou dvou těch kombů, co se tam získávají, tak když se nechají projet centrifugou, tak je z nich nether quartz. Jinak, co se týče těch diamantových včelek, tak když se podíváte, jak se vyrábí diamant, tak jednak se vyrábí z těchhletěch. A tady je přímo 6% šance na drop toho diamond shardu. A pak jsou ještě druhé včelky. Jo. A tady je jenom 1% šance, nebo 1% šance na to, že dostanete tenhle ten komp a z toho pak získáte diamond fragment, kterých musíte dát zase 9 dohromady, takže mi přišlo lepší pěstovat ty diamandy včelky než diamond včelky. Takže to jenom k tomuhle. A zároveň jsem musel posílit tady výrobnu lávy, výrobnu energie, aby mi to utáhlo všechny ty úly. A zároveň jsem musel znova postavit kobl generátor, abych měl dostatek koblů na výrobu těch 8x komprimovaných koblů. A v podstatě to tady, nebo tu výrobu těch koblů neřeším přes MIčko a přes ty recepty, ale přímo to posílám tady do Cyclic Assembleru, kde se mi vyrábí ty komprimované stony. Mám to tady popropojované tak trošku humplácky, ale to jenom proto, že nejdřív jsem měl jenom jednu řadu,
Pak jsem přidal další cyklik assemblery, které mi jakoby kompletovaly ty cobblestony přímo z MIčka, ne z MIčka, z téhleté Deep Storage. A potom jsem dostavěl další tyhlety, které mi to posílaly. No prostě funguje to tak, že mám čtyři cyklik assemblery, kde se skompletovává ta první, jakoby, jak to říct, no, ty jedenkrát komprimované kobly a ty se posílají do tohodle cyklik assembleru, kde už je to potom double compressed, tady potom triple compressed. Aha, ono to jde tak rychle, že se to tam ani neohřeje. No, prostě takhle až na 7x, jo, na 7x komprimované kobly, které se mi hážou do téhle té čestky a jakmile to budu mít vykraftěné, tak to ručně dokraftím. A poslední quest, který ještě nemám odemčený, tak je Mob Wars. Co jsem tak četl, tak by se měl odemknout za 100 zabitých nepřátelských mobů. A mám takový pocit, že tu stovku jsem zabil určitě už hodněkrát. A přemýšlím jenom, jestli třeba to nemusí být 100 mobů od každého, nebo tak něco, takže ještě zkusím nějakou dobu zabíjet moby, jestli se mi to neodemkne. A jestli ne, tak je to hold asi nějaký bug. Protože, nevím, budu se snažit, aby jsem to nějakým způsobem odemkl. No, a tohleto video natáčím v podstatě jenom proto, od toho posledního videa, to je tuším 3 dny, co jsem hrál tak nějak za kamerou a snažil jsem se tady postavit tu výrobnu cobblestone a nějakých pár dní asi ještě potrvá, než se mi vyrobí dostatek materiálu na ty kobly, ale hlavně bude trvat, než se mi vyrobí dostatek materiálu na ty magnety, protože ty jsou fakt, fakt brutálně náročné na materiál, takže to asi ještě nějakou dobu potrvá. A natáčím to hlavně kvůli tomu, abyste věděli, že se neflákám, že tahle série neskončila zatím, to asi až v tom příštím díle, ale že prostě potřebuju získat strašnou spoustu surovin. Fakt, fakt je to masakr, nikdy jsem nevěřil, že by mi tady někdy mohly dojít diamanty. Až včera jsem kraftil ty magnety a najednou se dívám, a něco chybí, nevyrábí se to o diamanty. No, tak jsem musel začít pěstovat včelky. Tak jo, to by bylo jenom k tomuhle. Myslím, že nic moc víc tady v tom videu ani není třeba říkat. Ještě mám pocit, že mi dojdou zlaté bloky. Tak uvidíme to. Možná budu muset taky řešit včelkama. Koukal jsem se a dají se vyšlechtit i včelky, které vyrábí zlato, nebo spíš zlaté nugety, takže to taky asi nebude až takový problém. A pro dnešek a pro teď to bude asi všechno. Nic víc mě tady nenapadá, co bych vám ještě mohl ukázat. A jinak pořád tady funguje ten Ritual of Containment, nebo tak nějak. A projeví se to tak, že vždycky, když se tady ráno připojím, tak je tady hromada slimeů. Takže vždycky pozabijím. A docela pěkně je to chytá. Tak jo, a už opravdu končím. A jo, ještě vám můžu ukázat výrobnu na Endstone, kterého bude potřeba taky dost, ale nejvíc je potřeba opravdu
diamantů a nedr kvarcu a zlatých bloků. Takže to fakt ještě asi nějakou dobu potrvá, než se mi to všechno sesbírá. Tak jo, teď už opravdu končím, takže pokud se vám tohleto video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Pokud se vám nelíbilo, tak klidně dejte dislike, ale napište, co se vám na něm nelíbilo, a pokud nemáte odběr, dejte odběr a já se na vás budu těšit u některého z mých dalších videí. Čau, čau.